Předmětem dnešní nabídky je slunný, příjemný byt 2 plus 1, který se nachází na rozhraní Libně a Vysočan ve čtvrtém patře domu po rekonstrukci. Dopravní dostupnost zajišťuje odhlučněná tramvaj, která jezdí po travnatém koberci. Okolí domu má velice příjemnou atmosféru. Žije to tady kulturou, sportem, najdete tady spoustu odpočinkových zón, dětských hřišť, kaváren, restaurací, obchodů a služeb. Na metru jste přitom jen za 5 minut. Pokud máte rádi přírodu, sportujete, běháte, chodíte rádi na procházky nebo jezdíte na kole, pak za domem začíná sportovně relaxační zóna, kterou se dostanete do parku pod Viní. Podél parku vede cyklostezka a vedou zde i běžecké tratě. Cesta do centra Prahy trvá jen 10 minut. I proto je tento byt mimořádně atraktivní z hlediska vlastnického i nájemního bydlení. Kvalitní infrastruktura a bohatá občanská vybavenost. Všude je blízko. Například poliklinika Vysočany je jen jednu zastávku tramvaje od domu. V jeho okolí najdete také dvě velká obchodní nákupní centra, galerie Harfa a obchodní dům Fénix. Pokud hledáte středně velký byt v lokalitě, která žije a odkud jste všude blízko, přijďte se podívat.